Srdcem v country. Aneb víkendové muzikantské povídání nejen o hudbě. Když o něco žádá žena mladá a krásná, kladná odpověď je předem jasná. A jestli ukáže štíhlý nádherný nohy, tak ani nemusí mít zvláštní odborný mohy. Takhle to chodilo vždycky a všude, pěkná holka to lehčí mít bude. Hodnotit obsah, jo, to by se mělo, duše je duše, ale tělo je tělo. Pokud žena ovládá svůdný houpavý kroky, má mužskou přízeň na dlouhý roky. A když má ke všemu lesklý blondětý lasy, tak to jí čekají jen lepší časy. Takhle to chodilo vždycky a všude, pěkná holka to lehčí mít bude. Hodnotit obsah, jo, to by se mělo, duše je duše, ale tělo je tělo. Skoro to vypadá, že tahle žena najde prince, ale dvě různé strany má každá mince. Skoro to vypadá, že tahle žena najde prince, ale dvě různé strany má každá mince. Takhle to chodilo vždycky a všude, pěkná holka to lehčí mít bude. Odletit obsah, jo, to by se mělo, duše je duše, ale tělo je tělo. No tak Vida, oni o tom ví? Nakonec oni o tom ví. Ty ženský mysli, v té písnice se to zpívalo. Já vám přeji dobrý podvečer, milí posluchači, tady je Milan Schmidt a můj dnešní host Iva Hajnová. Ivo, to byla narážka, ahoj. Ahoj, a já zdravím posluchače Country Radia. A to byla narážka na tvoji písničku. My jsme si jako mysleli jako chlapi, že to ženský neví, že takhle koukáme na to tělo. A ono, oni já to si ví. Myslím, že to tak je. No. Jo. Ne, je to nadsázka, poslechli jsme si písničku z tvojeho nejnovějšího alba, které se mimochodem jmenuje jak? Znám svůj svět. Takže Iva Hajnová Zná svůj svět přinesla nové album. Když říkáme nové, tak jak je nové? Jak moc je nové? Je nové tak, že bylo pokřtěné v listopadu loňského roku, tedy, to je skoro čerstvý. To je úplná novinka z našeho pohledu. Nicméně, kdyby snad někdo z posluchačů tápal, kdo je Iva Hajnová, pojďme představit Ivu Hajnovou. Probereme tak trošičku tvoji muzikantskou cestu, ale pojďme teď ještě hloub. Pojďme třeba až úplně do dětství, kdo tě přived k muzice. V podstatě mě maminka vzala za ruku a přivedla mě na zkoušky do základní umělecké školy. Takže maminka. Maminka, no. A maminka byla muzikantka? Nebyla muzikantka, ne. Ale je fakt, že u nás zpívala celá rodina. Mm-hmm. A já jsem kdysi byla taková ta soutěž, zpívá celá rodina. Ano. A já jsem teda je přemlouvala, že by jsem teda jako chtěla tam do té soutěže, protože mě to zpívání moc bavilo už od malinka.
A děda nechtěl. Takže ten jeden prostě, jeden člen, rodiny, který to zhatil trošku, byl důležitý taky, protože to bylo generační, že jo, generační jako to, tak ten to zhatil. Tak mohla se být slavná už o něco dřív, nicméně ono to pak přišlo stejně. Ono, když to má přijít, tak to přijde, a je to jedno kdy. Je to tak. No dobře, takže začátek byl jasný. Maminka tě odvedla do hudebky a vlastně rovnou si se věnovala zpěvu nebo i nějaké hudební nástroje? Já jsem se rovnou věnovala zpěvu a k tomu samozřejmě i klavíru, na který teda do dneška moc neumím, se přiznám jako bez mučení, ale tak jako něco zahraju. A v podstatě já jsem se tam, já jsem víceméně se školila na operní zpěv, protože mně se to moc líbilo, ta opera. Já jsem milovala klasiku a takže to, ale... Slyším ten minulý čas tam. Ano, milovala. Ne, tak v podstatě pak po té základní škole, takový ty devítiletce, jsem si myslela, že jsem hvězda a že se dostanu na konzervatoř, jen to fikne, a ono to fiklo a nedostala jsem se. Ne. Takže já jsem vlastně tu operu přestala, jsem zanevřela na všecko, co prostě bylo, ne že úplně na zpívání, ale začala jsem zpívat v baru, začala jsem prostě s tanečním orchestrem zpívat a dělala jsem úplně něco jiného, jinou muziku. Z mého pohledu dobře, protože já jsem na konzervatoři nikdy nebyl, ale v baru jo. Takže jo, tam jsem jo, tě jo. mohl vidět a potkat. Jo. To jako... V baru to je taky dobrý, ale to byla docela dobrá příhoda, protože já jsem, protože moje maminka, když mě nevzali teda na tu konzervatoř, tak já jsem říkala, já půjdu dělat k soustruhu, mě to je jedno, kam půjdu, já to budu zkoušet furt a to. Ale moje maminka si postavila hlavu a přihlásila mě na zdravotní školu střední, takže já jsem vlastně vystudovaná zdravotní sestřička. Hezky. A jako ono to bylo fajn, jo, ale já jsem prostě pořád chtěla zpívat, takže já jsem zpívala v tom baru a občas se staly takový tristní věci, jako že přišla paní profesorka, se přišla bavit do baru a ejhle, tam zase ta, já jsem tenkrát byla čižinská teda, tak tam zase ta čižinská tam zpívá a já se chci bavit a ona mi tady, no, tak jsme se s paní profesorkou hezky pobavili, dali jsme si nějakýho panáčka, dali jsme si jej cigáro, no, ale pak druhý den teda, jako ona byla hodně tvrdá a neodpustila nic, takže jako hnedka jsem byla u tabu, hned jsem musela něco povídat a ejhle, neuměla jsem to. Takže jako nějaký pětky jsem tam byla. No. Ale to nevadí. Každopádně důležité je, že i dnes, kdyby jako tomu došlo a zdravotních sester moc není, kdyby se k tomu vrhla, tak to zpívání tam využiješ, protože pacienti by poslouchali. U toho soustruhu, nevím, no. U toho soustruhu tě nikdo neslyší, no, samozřejmě. Přesně. Ale ještě taky, jako ještě k tomu zdravotnictví, tak já jsem chodila samozřejmě na praxe do nemocnice a já jsem, aby těm pacientům tam nebylo smutno, tak jsem jim tam pouštěla tenkrát Abu. Že jsem jim milovala, no. Ale ono se to, jako nebylo to úplně to nejlepší, protože v té době se používalo, že musí být klid na lůžku a žádný takovýhle rušivý elementy jako muzika. Tenkrát ještě nevěděli, že Abba léčí, mysleli si, že ticho léčí. Ano, a ono to bylo. Ano, přesně tak. Říká přesně Iva Hajnová. Ale já s tebou souhlasím, já jsem Abu poslouchala, určitě mi při nejmenším po rozchodu s děvčetem často vyléčila dušičku a srdíčko, ale to bychom se dostali někam úplně jinak. Takže pojďme si dát další písničku. Asi sáhneme znovu na tvoje nejnovější ano, album, co ty na to. Ano, tak co bys navrhovala? Tak já si myslím, že bychom mohli Znám svůj svět? Jdeme do toho. Jenom tak z dlouhé chvíle promítám film svých let. Jsem tam boj, žádný výlet, pláč a smích, pád i vzlet. Návod znám, má pár řádků, jak žít s tím vším. Pár pádů sama ven vážně smím. Mám svůj svět i svůj kříž, čas dřív víc nám přál, já vím.
nemám chuť mít svůj klid. Nechci být věčná dáma, tisíc let stejně žít. Počítat dál má dát a hry dál hrát. Odmítám účty skládat, dokud mám sílu vstát. Mám svůj svět i svůj kříž. Já vím svý a tím smíš ztrácí, léta sčítám dál. Znám tvůj svět i tvůj kříž čas, dřív víc nám přál. Já vím svý a tím smíš ztrácí, krátcí léta svítám dál. Srdcem v country. Aneb víkendové muzikantské povídání nejen o hudbě. Každou sobotu od 6 do 7 hodin večer. Na Country Rádiu. Pokud jste, milí posluchači, přišli trochu později, tak já připomínám, že mým dnešním hostem je Iva Hajnová a zatím jsme zdrbli její mládí a takovou tendenci stát se soustružnicí, což nakonec nedopadlo, ale každopádně díky bohu se stala zpěvačkou, ale pojďme se přesunout už vlastně do takové té doby, kdy si velmi aktivně zpívala, to znamená po nějaké té krátké, řekl bych, epizodě z KTO si zakotvila u Schovanek. Ano. Takže zazpomíní na trubu, protože v té době nejenom, že Schovanky tedy byly asi na vrcholu své slávy, ne, že by dnes nebyly, tedy zdravím Schovanky, ale tehdy se opravdu hodně o nich mluvilo, byly ve všech možných televizních pořadech a hlavně jezdili po celém světě. My jsme jezdili po celém světě, no. Tak to bylo strašně parád. Víš co, nejhorší je, že já jsem si nic nezapisovala, takže já, když bych měla říct, kde jsem všude byla, tak já to úplně nevím, jo, protože si to nepamatuju. Ale já vím, že jste byli v Africe ale, třeba. My jsme byli na Filipínách. Já jsem byla se Schovankama na Filipínách. Pravda, Schovanky byly kdysi na Kubě, ale to ještě se netýkalo mě. To jsem tam já ještě nebyla, když holky zažily tu Kubu a říkali, že to bylo bezvadný. A takže já si pamatuju Filipíny a samozřejmě celou Evropu skoro. Ale opravdu jsem někde četl, že snad Schovanky byly i v Africe, nevím, jestli s tebou nebo ne. Nevím, tak to kde, asi beze nevím, mě kde. Teda. Možná tam byly na dovolené. To asi beze mě. Já si ještě vybavuju, že já kdysi hodně dávno jsem byla v Libii, ale to už to je jiná kapitola. Dobře, kapitola jiná, nicméně pojďme se vrátit ještě k tomu, jak to vlastně u těch Schovanek všechno probíhalo. Ta popularita dívčí kapely je celkem logická a pochopitelná. Bylo to třeba i snaží se dostat právě do té televize, protože jste, kromě toho, že jste hezky zpívali, hezky vypadali? Tak to já si myslím, že asi jo. Nemáš o tom žádný blížší informace. Já teda jako si myslím, že jsme vystupovali v televizi, ale je fakt, že my potom, jak jsme jezdili hodně ven, tak v podstatě na to tady jako pracovat v té České republice nebylo moc času. Já totiž jsem se chtěl dostat do situace, nebo chtěl jsem tě dostat do situace, abych řekl, že to byla dobrá volba ty Schovanky, že třeba KTO to v televizi neměli tak jednoduchý, protože měli fousy a jako vyprávějí se příběhy, že třeba nechtěli jít do televize kvůli fousům, že by nedávali dobrý případ soudruhům v továrnách. Jo, to dřív nebyly dlouhý vlasy, fousy, kraťasy, je mi to jasný, takže ty holky to možná, možná jako ty sukně, no, jako dělali Tělo, a jsme zpátky na začátku, ono to prostě funguje napříč lety, no. Jsme úplně zpátky. No, pak se teda pojďme podívat na začátky solové dráhy. Ty jsi vlastně už vydala, tohle je třetí nebo čtvrté album? Tohle to je čtvrté. A vlastně, solové. Když se vrátíme k tomu prvnímu solovému, to bylo 100 let? To byla 100 let stará fotka. Já se podívám teda, promiň, dokonce podíváme se nějaký datum. No, není 100 let stará, ale vidím, že ta fotka trošku starší, ale hezká.
let stará, ale je z roku 1993. No, tak je to skoro pravěk. No. Tak ono to už je teda opravdu minulost. No. Je to dlouho, je to dlouho. Ale ty písničky jsou věčný, že jo? Takže jako ty písničky jsou krásný. Tady je totiž důležitý, proč se na to ptám, na tohleto album, protože dnes považujeme za úspěch, obdivujeme Kejaka, Jindru Kejaka, když na festivalu prodá 100 CDček, tak to je zázrak. Ale když jich obecně někdo prodá třeba kolem tisícovky, 2000, tak je to paráda. Jestli se nepletu, tak toho tvého alba bylo prodáno 6000 kusů. Tak to máš lepší informace než já teda. No to jsem vyčet, ne, že bych to věděl, jako, ne, že bych tě sledoval nějak, ale prostě to jsem to vyčet. Tak já se dozvídám tady, no tak všecko je možný v country rádiu. No je to, tak vidíš, tak já ti pak tady udělám poznámku 6000. To je ale krásný. To je krásný číslo. To je moc krásný číslo. To druhé album, To druhé se jmenovalo Toulavej job. A to teda taky nevím, jako ty informace. Tam píšou 3000 kusů. Tam už to bylo o polovinu méně. Ale zase to je teda taky dobrý. Jako taky ještě. To je ještě pořád dobrý. Jako, nebudeme říkat, kolik se prodalo toho nejnovějšího, to zatím nemáme zmapováno. Ano. Ale pravda je, že 3000 a 6000 jsou krásná čísla. No, solová dráha, takže zase, když jsme vzpomínali na ty schovanky, tak co je tvůj, řekl bych, zatím největší zásek v té, a v tom dobrém slova smyslu, v té solové dráze? Čeho si nejvíc se ceníš třeba? Tak samozřejmě jsem vydala ty CDčka, to je prostě, že jsem našla lidi, kteří se mnou do toho půjdou a povedlo se to. A v podstatě takový největší zásek, já bych řekla, že to mě teprve teďka čeká všecko. Hezky, no tak to rád slyším. Protože já teďka díky tomuhle novýmu CDčku vlastně mám kapelu a díky mojí manažerce Karolince mám kapelu prostě. A jede to? A teď jsme měli první dva koncerty, jeden v Českém Jiřetíně v kostele a druhý v Mušli v Teplicích. A říkali jsme si, berem lidi jako lakmusový papírek, jo? Protože zkoušíme do nich dát ty písničky z toho CDčka a ještě samozřejmě... Jak to pojmou? A jak to pojmou? A oni to fakt, jako musím říct, fantastický. Prostě. Tak velká gratulace, takže já jsem úplně teďka na vrcholu blaha. Tak výborně, tak možná, že jsem se trefil tím zásekem do správné doby a jsem rád, že mohu být u toho. Já myslím, že záseky můžou být i v pozdějším věku, no, nemusí to být za mladá. Určitě, jo? Přesně tak. No tak pojďme podpořit to, co říkáme, nějakou další písní, takže teď jsem vybrala co? Tak teď jsem vybrala písničku, kterou jsem naspívala s Petrou Černockou a jmenuje se Řeči jsou rychlejší. Co se stalo? A každý má návod, jak mám žít. Možná mě děsí stíny, možná jsem někdo jiný. Když v hlavě slyším, nech to být, co s tím? Řeči jsou rychlejší než vystřelený šíp. To přece ví už každá z nás. Jde o to přežít, jasně, potom bude líp. A když ne, tak všechno změní. Že se to vím a stěží jen v dálce vidím břeh. Kdo tohle může sdílet, byla by schopná střílet, jen nevím po kom, to je pech, co s tím. Řeči jsou rychlejší než vystřelený šíp.
to přece ví už každá z nás. Jde o to přežít, jasně, potom bude líp. A když ne, tak všechno změní čas. O čem se mluví, co se píše, kdo se víc napil a kdo s kým tam přišel, kdo se s kým vyspal, kdo s kým už není, tohle prý lidi cení víc, co s tím. Řeči jsou rychlejší než vystřelenější, to přece ví už každá z nás. Jde o to přežít, jasně, potom bude líp. A když ne, tak všechno změní čas. A když ne, tak snad to změní čas. Posloucháte pořad Milana Šmita Srdcem v country. Ale to vy dobře víte, to je vždycky v sobotu tak, ale co možná nevíte, kdo je mým dnešním hostem, jestli jste přišli později, Iva Hajnová. A Ivo, v té písničce, co končila, tak mě tam jako vysloveně zaujala na konci ta kytara. To já to mám rád, tenhle ten styl. Možná, že bychom mohli představit ano. Kluky z tvojí kapely, ať to máme nějak... No a já tě trošku vyvedu z míry, protože tohle to je v podstatě kapela, která byla vytvořena pro to studio. Takže studioví hráči. Takže to jsou studioví, nebo jsou to muzikanti par excellence. Jo? To bylo slyšet, no, nakonec. Takže já ti řeknu, jo, z ty kytary hrál Standa Jelínek. To na něho prásknu a nahrál to úplně skvěle. Zdravím Standu, měl jsem tu čest s ním také jednu písničku nahrávat, což byl pro mě unikátní zážitek. Takže Stando, zdravím určitě. Ano, tak tím se vysvětluje ano. To, co se mi líbilo, ta kytara. Takže ano. Já si myslím, že se tam poznal, že jo. On je čitelný, jako má ten svůj sound. No a na housle, protože já jsem se vynutila do některých písniček, protože jsme konzultovali s Vlastimilem Červenkou, který vlastně dělal tohleto CDčko, u kterého jsem to natáčela, i napsala písničku mi daroval, tak jsem ho přemlouvala, aby mi do nějaký písničky dal housle, protože já ty housle pořád, já vždycky mám před sebou tu Věru Kočišovou z těch Schovanek a pak tu Noru Romanovskou z těch Nových Schovanek a prostě myslím si, že ty housle do toho patří, tak jsem se je prosadila a ty housle mi tam nahrál Luděk Lerst, takže taky jako další výborný kytarista mimochodem taky, ale skvělý houslista. Skvělý houslista. Takže když jsem pozdravil Standu, tak zdravím Luďu. Skvělý, no. V dobré společnosti si byla, tak... Takže já jsem byla ve skvělé společnosti, no. A vlastně měl Červenka samozřejmě piano a všechny ostatní věci. Máš tam, jo, i rytmiku, máš tam jako někde zapsanou rytmiku taky, kdo to... Víš co, rytmiku, prosím tě, to teda jako asi nehrál úplně člověk, ale takovej ten mechanismus nějaký. Jo, takhle, no, dobře, takže automat. Asi. No, hele, umělá inteligence dostupuje. Já jsem zpěvačka, já přišla do studia a už to tam bylo natočený, že jo, takže já už prostě jedu. A navíc prostě po muzikantech nekoukáš, to je jasný. Tak. No, to je mi jasný. Je pravda, že my jsme se s klukama v tom studiu ani nepotkali. No, za to se velmi často potkáváš s jinýma klukama a to jsou kluci z Rangers. Ano, s klukama z Rangers se potkávám a teďka hodně často a jsem ráda, že teda na jevišti samozřejmě. A je to moc hezký, já si toho moc cením, že já už jsem v podstatě asi 10 let stálým členem této kapely, protože předtím jsem tam byla jako hostka, ještě vlastně za Milana Dufka,
A takže to trvalo docela dlouho. Já už jsem tam teda hodně dlouho, jsem zjistila. No. A sluší ti to tam? Je, děkuju. Já koukám i na ten obal té desky z roku 2016, Rangers 2016, kde tě vidím. A já teda doufám, že budu mít to štěstí vás někde potkat i na pódiu, protože přiznám se, že jsem vás ještě takhle neslyšel v téhle sestavě, tedy aha, v té sestavě aha, novodobé, teď bych tak řekl. Takže na to se moc těším. No, nicméně, Ivo, součástí tohoto pořadu je i taková hudební hádanka. Já ti teď pustím písničku, nebo pustí teda náš produkční Kuba Jiroušek a my ji budeme poslouchat. A ty pozorně poslouchej a já bych na konci té písně chtěl vědět, jestli jsi poznala, kdo to hraje a kdo to zpívá, a aby se to nějak zhodnotila, jak moc se ti to líbilo nebo to ne. To je pro mě hádanka. Pro tebe hádanka. No nazdar. No ne, pozor, to o nic nejde, když to neuhádneš. Já nevím, možná mi to Kuba takhle na dálku ukáže, kolik lidí zatím uhádlo, 2, 3. Asi 3 mi ukazuje Kuba, čili na tom vůbec nezáleží. To je spíš jenom taková jako perlička. Já se snažím vždycky vybírat písničku, která by do určité míry s tím mým hostem mohla mít cosi společného, takže to je taková malá nápověda, ale když nepoznáš, nevadí. I když poznáš, poznáš 100%, já jsem si tím jistý. A pak mě zajímá, co mi k tomu řekneš, jak moc by se ti to líbilo nebo nelíbilo. Takže Jakube, prosím, pust nám ukázku. Snowflakes fall, is winter gone, and time just seems to fly. Is it the lonely missing me that makes me wanna cry? My heart is sad like a morning dove, its roses made him fly. Hear a cooing noise, a lonely heart to the stillness of the night. Whispering pine, whispering pine, tell me, is it so? Whispering pine, whispering pine, you're the one who knows. Darling's gone. Whispering pines in my baby back to me. See that school up in the tree, it's closer made of brown. You're the working call of love for the happiness they found. It's my love, still my love, always I've ever known. Send the message by the wind, because I love so. Whispering pines, whispering pines, tell me, is it so? Whispering pines, whispering pines, you're the one who knows. A darling's gone, oh, she's gone, and me just set me free. Whispering pines, sing my baby to me. Na Country rádiu posloucháte pořad Milana Šmita Srdcem v country. A právě v tomto pořadu jsme u hudební hádanky a zapeklitou hádanku jsem si vymyslel na svého dnešního hosta Ivu Hajnovou. Tak Ivo, ani trošičku to neškrtlo? Ale já vím, že prostě si tady zpívám Modřínu háj, že jo? Modřínu háj, Karel Kahovec naspěl tohleto písničku Modřínu háj. Jinak tohle to byl ne že originál, ale ten text Whispering Pines je stejný jako v originále. Mimochodem malá nápověda, ještě se objevila na tuzemské scéně také v podobě Řekněte jí. Aha. Řekněte jí, čekám na ní dál. Ne? Tak to jsem ještě neslyšela. No a to zpíval Michal Tučný. To řekněte jí. No a tuhle písničku zpíval taky Michal Tučný. Mm-hmm. Ale pozor, z Rangers.
Ty jo, teda. No, zajímavá tak, kombinace. Teda, to je ale... To je totiž to vymyslel hezky. Hezky, víš? Protože třeba ne každý to ví, že vlastně Michal Tučný, který byl známý vlastně z dlouhodobé spolupráce s Greenhorny a ze Zelenáči ano. a z Fešáky, tak vlastně zpíval u Rangers a bylo to v roce, teď nevím, jestli 68 nebo 69 a vyhráli Portu. A o tom kluci ale nedávno povídali, no, ano, že vyhráli Portu. A to ale neřekli mi, že s Michalem Tučným. No, tak vidíš, no, tak to já je teďka vyspovídám. Tak je vyspovídej no, hned, jak to, hele, Mirek o tom musí vědět. Takže... Máme debatu do auta prostě. Přesně tak. Třeba nakonec ty moje informace, které mám, ještě více rozvinete, protože já to vím samozřejmě pouze z tisku a nemám žádné jakoby potvrzení toho od bývalých členů, ale takhle nějak se to píše. Dobře, to byla teda písnička Hudební hádanka. Důležité je teď, co mi k tomu řekneš. Líbí se ti to ta písnička? Líbilo moc se ti to v tomhle tom provedení? Teď, když víš, že jsou to Rangers, tak se ti to líbí. No jasně. Musí tak. To jinak ani nejde. No a druhá část vlastně této zábavné show vsuvky je, že ty bys teď měla vlastně jako, kdyby si byla pro tuhle chvíli moderátorkou country rádia, kdyby si byla DJkou a měla si svým fandům a svým posluchačům poslat nějakou písničku, ne svojí třeba, ale může být i tvoje, je to úplně jedno. Ano. Prostě tu, za kterou si stojíš. Kdyby si teď prostě měla to vysílání na starost a řekla si, já těm lidičkám chci dělat radost, tak po čem by si sáhla z našeho žánru? Co tě jako tak jako fakt bere? No, já mám moc ráda vokály teda, jo. A nevím úplně, jestli tohle provedení je k vám do country rádia, ale skupina Pentatonix naspívala jednu úžasnou písničku, kterou kdysi dávno s ní začal Simon Garfunkel, The Sound of Silence, Silence, ať toto. Ano. A on, ten Pentatonix si zpívá famozně, tak jako jestli je to tak. Teda tohle můžeme zkusit. Já osobně tedy Pentatonix zbožňuju, stejně tak jako podobnou kapelu z Ameriky Home Free. Ta Home Free se více zaměřuje na ty country songy, ale tady by si, myslím, si můžeme dovolit pustit Pentatonix s tím, že tam je taková zajímavost u nich, že jsem viděl někde v televizi soutěž jejich basistů, zpěváků. Jako. A vyhrál tedy v té chvíli tam, samozřejmě jenom jako z legrace, vyhrál Tim Faust, což je teda basový zpěvák toho se skupení Home Free. Ale to není důležité, to byla jenom taková no, jako to osvěta. Hezká perlička. No, já myslím, že Pentatonix můžeme dát, poprosíme Kubu, aby nám to tam pustil. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone, 'neath the halo of a street lamp. I turned my collar to the cold and damp, when my eyes were stabbed by the flash of a neon light that split the the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe more, people talking without speaking, people hearing without listening, people writing. Silence. Of silence. Of silence. Of silence.
of silence in the people. Dospívali Pentatonix na přání mého dnešního hosta Ivy Hajnové. No děkuji. A Ivo, než se rozloučíme, tak samozřejmě mi to nedá a musím trošku nakousnout také to, že ty jsi tu tak trošičku u nás doma v Country Rádiu, protože ty jsi vlastně přednedávnem, ale ten příběh je složitější a dlouhodobější, natočila píseň s naším kolegou Láďou Vlachem. Tak jak k tomu došlo, prosím ano, tě? Ano, ano. Já jsem moc ráda, že Vladimír Vláďa se mnou tu písničku naspíval, natočil v podstatě znova. Ona ta písnička už nějaké roky má a já jsem hrozně byla šťastná, že jsem vůbec nezapomněla jedinej kus textu do této písničky, že prostě ve mně, když si pro tuhle písničku pro nás, pro mě a pro Vláďu napsal náš kamarád Ivo Cíl. Ivo Cíl už bohužel zemřel a ta písnička prostě byla natočena už kdysi dávno s velkým orchestrem. A protože mně se ta písnička moc líbí, tak jsem si říkala, když už dělám teda to svoje CDčko a že ten svůj svět teda se sakra znám, jo, tak tam by tahle ta písnička měla být. Jmenuje se Blázen déšť samozřejmě. A tak prvotní bylo, jestli teda vůbec ten Láďa to se mnou zaspívá. Jestli to vůbec zaspívá, bych řekl prvotně. Ne, to já jsem nepochybovala, že by to nezaspíval, ale spíš jsem pochybovala, že do toho nepůjde se mnou, jako proč, jako z jakého důvodu a tak. Ale ne, tak Láďa je já fajn, jsem to... měla fakt strašnou radost, že řekl, jasně, jdeme do toho a prostě jsme tu písničku znova natočili. A já doufám, že se dostane teď opravdu už mezi ty lidi, protože je krásná. No. Zpívající bubeník Láďa Vlach a zpívající kráska Iva Hajnová ve vysílání Country Rádia. Je tu báječný den, ten blázínek déšť snad chvíli se smál. Město v září jak rampy scén a já je důvěrně znám. Jdeš se mnou jak v snách, schází ti smích. Deštěm kráčíš a máš chůzi loudavou. Deštníkům chceš prý se smát, jak tě smát. Ten déšť něžnou záplavou začínáš tak zvláštně tát. Perly do vlasů dal ti ten blázen déšť. Krásný déšť. Záři do vlasů dal ti ten blázen déšť. Že vlastně závidím, proč je přítel tvůj ten krásný déšť. Je to báječný den, pojď poslouchej déšť, jak zkouší nám hrát. Dlaně můžeš mi hřát, to není hřích. Barevný sen, co po špičkách šel a kránu se vzdál. Pocit štěstí mi dal, jak na mě dých. Vzdálenou i blízkou, nemám rád, mám tě rád.
zdá. Chci vnímat příchuť horkých závratí a snů, ty pod deštěm lesklých cít, chci jenom tak jít. Perly do vlasů dal ti ten blázen den, krásný den, září do pasů dal ti ten blázen den, krásný den. Já jak v úžasu chvíli stál, že vlastně závidím, že přítel tvůj ten krásný déšť. Perly do vlasů dal ti ten blázen déšť. Krásný déšť. Září do pasů dal ti ten blázen déšť. Krásný déšť. Já jak v úžasu chvíli stál, že vlastně závidím, že přijde tvůj ten krásný den. Srdcem v country na Country Rádiu. Tak, dozněla písnička, o které jsme před chviličkou hovořili, Iva Hajnová a Láďa Vlach, náš kolega. Ivo, bohužel, přestože se mi s tebou krásně povídá, tak se musíme loučit, protože pořad pomalu, ale jistě končí. Pláču. Takže pláčeš, ne. No já taky, jo, tak ale... Ale bylo to tady moc příjemné, děkuju. Uvidíme se jindy třeba a jinde. A doufám, každopádně, že na nějakých pódiích se přesně, uvidíme. Přesně, k tomu směřuji. Protože každopádně naše posluchače a tvé fanoušky by jistě zajímalo, kde tě třeba můžou vidět a jestli máš nějaké sociální sítě, kde mohou zjistit, jaký je tvůj plán do dnů budoucích. Tak určitě Facebook, dneska jede Instagram. Tam určitě tam budou i koncerty. Určitě budou i informace o Rangers třeba, když byste mě chtěli vidět s Rangers, anebo i o té moje nové kapele, protože my se zatím jmenujeme Iva Hajnová a band. Ano, ano. Možná třeba bude ještě prostor v dalším vysílání tu novou kapelu, se kterou se vlastně dáváte dohromady a zžíváte představit nějak podrobněji. Dnes už nám na to úplně čas nezbývá, takže to je taková výzva, že třeba se můžeme ještě potkat a případně třeba i představit tvoje nové album trochu podrobněji a třeba klidně i celé. Nicméně v tuhle chvíli už se s tebou opravdu rozloučím. Popřeji ti hlavně hodně zdravíčka. Já tobě taky a všem posluchačům samozřejmě taky. A hodně muziky teda. Hodně muziky. A country muziky. A pokud byste chtěli, milí posluchači, poslouchat muziku právě i Vyhajnové, tak kromě toho, že ji uslyšíte v Country Rádiu, si ji můžete najít na Spotify, na YouTube a na dalších tedy těchto platformách, kde se muzika dá poslouchat. A hlavně na koncertech, choďte na živou muziku. Já si myslím, já to říkám všude na těch živákách, choďte na živou muziku, tady nás vidíte, můžete s náma mluvit, můžete si na nás šahnout třeba. No, to bych nesliboval, ale dobře, no. V některých případech si můžete i šáhnout. Tak jo, Ivo, děkuji za návštěvu. Já taky moc děkuji, Milane. Taky tobě přeju hodně zdaru. Ahoj. Venku tma a zima, drsný klima. Kdo by vstával, když je špatnej den? Proč mám chvátat, metrem bláta, vždyť by ani pes teď nešel ven. To není samo sebou, že se v tom plácám, že mám den blbec, to je jasná věc. Když se to takhle sejde, kdo by to zvlád sám, někdo svět zaklel tohle, těsně mě ničí sama. Špatná zpráva, zleva zprava, s tím se asi prostě nedá hnout. Už to stačí, zkusím radši deku přes hlavu si předáhnout. To není samo sebou, že se v tom plácám, někdy svět zaklel tohle, těsně mě ničí, jsou v tom čáry. Tohle zlé kouzlo, co kazí mi den, zkouším čáry.
zase cizím hlasem, když chci zbohatnout, tak prý jen sním. To není samo sebou, že se v tom plácám, někdo svět zaklel tohle, těsně mě ničí, zkouším čáry, máry, už mi to vážně vadí, všechno se děje teď, jinak než má. Omnium, auferat malum, abracadabraca, magický klíč. Unus per omnibus, sapere aude, bonum et omnes, a všechno zlé pryč. Zkouším čáry, máry, možná to stojí za to, snad už to bude tak, jak to být má. Tyhle čáry, máry, všechny své síly zmatou, i mocné kouzlo se překouzlit dá. Hledám čáry, máry, za oknem do pokoje, vychází slunce, jak vyhlížím ven. Žádné čáry, máry, jak se tak dívám, to je nejlepší kouzlo pro báječnej den. Tolik tedy naše dnešní povídání s Ivou Hajnovou, no a já už to mám zase pozvánku na příští týden. Příští týden budou poslouchat určitě velmi rádi ti, kteří mají rádi modernu, možná ti, co jsou trošku konzervativnější, tak se asi udělají venku ohýnek a zaspívají Nedvědy, ale každopádně, pokud zůstanete u rádia, tak vás čeká docela nářez, protože to bude hodně moderní muzika. Mým hostem totiž bude Lucka Dobrovodská, což je vlastně frontmanka kapely Lucy and Hangover a je to jedna z mála našich současných kapel, která hodně vystupuje v zahraničí, a to hodně daleko v zahraničí. Podíváme se do Austrálie, podíváme se do Skandinávie a budeme si hrát muziku, kterou má Lucka ráda. Něco si dáme i od její kapely. A je to kapela, která tedy samozřejmě v zahraničí hraje v angličtině, ale nebojí se vlastní věci opatřit nejen anglickým, ale i českým textem. Takže i na to se zaměříme a rozhodně si poslechneme jejich vlastní autorskou píseň, jednu či dvě. Říkali člověče, zase jednou bude lépe, ale ne hned, až to všechno přijde. Teď musíte dělat, co vám řekne my. My jsme ti praví, a co víte vy? Věřit, že jednou bude líp, tak žiju tady a teď, neřeším, co můžu a co smím. Říkali, počkejte, zase jednou bude lépe, ale ne hned, až to všechno přijde. Musíte věřit a svůj život svěřit nám. My jsme ti praví, takový je plán. Já na to nemám 200 let, věřit, že jednou bude líp, tak žiju. Ten život, co mi dali, ten život, co mám před sebou, návod mi nedodali.
říkali člověče, zase jednou bude lépe. To byla píseň, kterou zpívala Lucka Dobrovodská, na kterou se můžete těšit příští týden, tak sami slyšíte, že to bude o moderní muzice a spíše o country rocku, country popu. Pokud jste zaměření více na folk, pak pro vás mám dobrou zprávu, a sice, že toto pondělí si můžete pustit album týdne a bude folkové, bude taky moderní, ale bude folkové a bude naprosto skvělé, ale to říkám konec konců vždycky, jak by ne, protože já si pouštím jen ta nejlepší alba. A to, které nás čeká, se jmenuje Na stopu a jeho autorem je Tony Kioch. Na stopu stáli ona a on, zdvižený palce, známý rozcestí. Ona se smála, on držel to GPS v hlavě, plný neřestí. Blíží se večer, bude jenom sní. Těší se na to, co dá zertů svý, něžně prolhaný, v písních ohraný, v kterých bude jí hrát o všem, co zná, o plážích, kde byl a jen raky pil. A ona rozpustí vlasy svý, pohladí stébla obilí, zašeptá vem si, co má. Odemkni klíčem můj chrám, dej zvony zazvoní, chci ti říct, máš to díl než na měsíc, jenom s tím počítej a nikam neutíkej. Na známý cestě ona a on, minulost cítí ve svých šlépějích, stále je táhne ten mocnej to, co v dobách dávných vábil hřích. Stále věří, že on je ten král, tou cestou vrací, co vzal v tom létě snů, v době horkých dnů, v nocích bez mraku. A ona rozpustí vlasy svý, pohladí stébla obilí, zašeptá vem si, co má. Jsem pořád stejná, jen možná líp už tě znám, než zvony zazvoní, chci ti říct, máš to díl než na měsíc, jenom s kým počítej a nikam neutíkej. Zašeptá vem si, co má. Jsem pořád stejná, jen možná líp už tě znám, než zvony zazvoní, chci ti říct, máš to díl než na měsíc, jenom s kým počítej a nikam neutíkej. Tady mě máš, jsem celá tvá, ten příběh je náš.
Skvělá skladba, mimochodem opatřená také skvělým videoklipem, kdybyste se chtěli podívat. Ale každopádně moc se těším, že si tohleto album poslechneme celé po nějaké době. No a já myslím pro dnešek úplně všechno. Tony Joch, jeden z vítězů talentu Country Rádia, tedy v pondělí po 22. hodině v Albu týdne. No a já vám přeji příjemný zbytek dnešního večera a těším se na slyšenou příště. Srdcem v country. Aneb víkendové muzikantské povídání nejen o hudbě. Každou sobotu od 6 do 7 hodin večer. Na Country Rádiu.